Já jsem přijal tu nabídku spolku Mánes k mým narozeninám výstavu udělat tady v tom sklepě, takže už jenom proto, že jsem se považoval za Mánesáka, už jenom vstupem na akademii, kde jsem se do detailu seznámil s těma složitýma poměrama v roce kolem roku 50 až 53, kdy byl Mánes rozpuštěn a Fragner prostě přepadena celá budova a odvezli všechny materiály a všechno. A my jsme to považovali tedy za něco neslýchaného. Tenhle ten spolek, který má tradici v národě někdy koncem 19. století, je synonymem české kultury sui generis. To znamená ne jako celý, ale rozhodně té části, která mládež tehdy zajímala, to jsou 20. a 30. léta. Tam patří nejlepší umělci té doby, jak z hudby, tak co se týče tedy výtvarného umění, literatury, Seifertu se dával. Tady dostala jméno Toajen, tedy tam. No ta věc prostě se vyřešila jiným způsobem, jak to v té historii bývá, že může být, že by se nám to líbilo jinak, a ono to pak dopadne ještě na třetí jinak, takže nedělám si nárok na nějaký věždby, ale nebojím se o českou kulturu, protože mladí lidé zájem mají. Já si myslím, že pro tu výstavu je charakteristický, tu moji výstavu teď, je charakteristický, že jsem se pokusil o co možná největší intimitu mýho projevu, ke kterým patří určitě figurky z Rakovníka, které byly obdivovány, když mě bylo 11. A maminka, která na mě byla pyšná, tak je zachovala vlastně dodnes. Tak od nich jsem to počal a končím, za mnou je vidět Podsta Kasanovovi, to je původně nazváno Odcházení, ale pak se to překrývá s Havlovým Odcházením, to ne. Já prostě si myslím, že ta Podsta Kasanovovi v Duchcově, kde se, pro který jsem to dělal, je postačující a je vlastně takovým posledním mým taky loučením. K tomu jsem si vypůjčil Proklátýho lva z Národní galerie, protože to je pro mě jaksi plastika klíčová. A já ty animality dělal celý život a snažil jsem si s nima osvobodit od toho takového narrativního naturalismu. A myslím, že jsem to jakž tak zvlád. Ostatně tím, že si to koupila Národní galerie, tak to je potvrzené. To není až tak důležitý. Důležitý je, jestli ta veřejnost v téhle hektické době je schopná vůbec jaksi přijmout takový zatroubení na trumpetu, který se myslím tady předved.
Já teda převahu svého díla vidím v jakémsi vydání svědectví, trošku by se to dalo i pejorativně říct. Já neřeším situaci, já jenom upozorňuji, jak to je. A to je ta úloha, kterou považuji za stěžejní. K tomu potřebuju spoustu svědků, kteří ubývají, jak vidím, když někdy poslouchám různé historiky, jak se vyjadřují k určitým momentům. Oni to neznají, oni někdy záměrně lžou. To je nepřijatelný umělce. Tak já jsem si vybral ty svědky, které vypovídají o Mánesu, nejenom pro tuhle výstavu, ale celoživotně. I ty rozpory, které jsou propastné, Fišárek versus Wagner, Makovský a tak dále, to všechno se odehrávalo v dost takové sebeobrané době, kdy šlo o něco, co asi není úplně celá fér. A výsledkem je tedy to, co máme, že jsem sem dal ty portréty těch lidí. Vyjádřit se k portrétu je docela jednoduchý, protože buď to je o něm, anebo to není o něm. Tyhle všichni, co tady jsou, byli portrétováni ode mě k ním. To znamená, že to jsou lidé mé krevní skupiny, nebo alespoň kolem ní šli, anebo já šel kolem nich, jako v případě Wagnera, který mě nesmírně pomohl. Pak jsou portréty, jako je Smetana. Byl ranou tedy do talíře polivky výtvarníků v Ústí. To se mělo odstranit, nakonec to ještě někdo ukradl a dal do sběru. Takže tam je nová socha, respektive replika, odlítek. Vůbec to není replika, je to odlítek toho, téhož. Je na lepším místě, než původní byl, takže si nestěžuju. No, pak je tady František Vláčil, Brodský, Neumann a především Sudek, který mi skoro celý dílo fotografoval. Takže já mám to štěstí, že jsem v tichosti docela sám se sebou spokojený. Já jsem dostal příležitost v 68. nebo 7. výstavu a doktor Berka, který tehdy byl vyhozený z armády a poslaný na akademii, a mi řekl, já ti tu výstavu udělám, to znamená jako koncepčně a takzvaný, tenkrát se tomu říkalo komisař. A on ten mi říká, jo, ale já ti udělám jenom za těch podmínek, kde to udělá fotografie a katalog Sudek. Já říkám, ty jsi se zbláznil, prosím tě, Sudek je slavný fotograf. No a ten Sudek byl prosulej, že on tak všude chodil tím svým hrbečkem ezopovským trochu a všechno zaznamenával. A vždycky mu to dalo strašný práce, respektive tolik vyhledávání, že jsem k němu nabyl daleko větší respekt, než kdybych ho byl nepotkal. A on, když to viděl, ty moje hámoty, tak prostě řekl, že jo, proč ne, tak to uděláme. A já říkám, no a jak to bude, pane Sudku? A on, no, budete mi trošku pomáhat? A říkám, no samozřejmě, ty bedny, on dělal zásadně do těch dřevěných beden.
On nezvětšoval, nezmenšoval, on neretušoval, on dělal kontaktní fotografie pouze. Ten vůbec jaksi, kolem mě je ta fáma jakéhosi šerosvítu, mají vymyšleno, že pracoval s prošlýma papírama, ale to jsou takový novinářský bláboli. Ve skutečnosti u něj byl nejdůležitější prožitek z věmu. Tyhle ty tváři jsem našel nic menšího než Ezopa. Člověka, který v životních situacích umí odpovědět si, aby tu etiku svého poslání naplnil. Mistr Kemmer na mě koukal, když jsem sekal karolínský lvy u Karolina, je dosekával, ty se tam přivezli hotovi, ale vždycky jsou tam světelné parametry, které někde upozorní na nějakou chybu nebo prostě proti autorovi něco. A tak já jsem tam dělal, klepal a ten najednou se ozve. Mohu dál. A já říkám, dědo, tady Kemmer. Ježiš, tak jsem tam běžel ke dveřím, oddrátoval jsem to a říkám, já se omlouvám, mistře, ale já jsem nevěděl, no to víte a tohle. A on, vy děláte pro pana profesora Makovského. Já říkám, pro boha to ne. Já jsem dělal pro pana profesora Makovského spoustu věcí, ale takovým zástupným způsobem, tak tím, abych jako byl pořád si uchoval svý, přičemž ty věci jeho, aby vyšly jako jeho. No, kdežto tohle jsem si vymínil na komisích, že to bude a la Hanzík, ty tři lvy. Protože moje myšlenka je, že tři lvy upramené poznání na stráži. A takže já jsem toho Kemmera tam pustil a teď jsme se domluvili, že on ke mně přijde do a že jsme sousedi, on že má byt tam u té řípy, tak že by přišel. A tak chodil ke mně nějaký týden a říká, Tadeáři, kolik by stála od vás hlava moje? No a já říkám, mistře, kdybyste mě seznámil s mistrem Hrušínským, já bych ho chtěl totiž dělat, tak vás udělám. A on říká, Rudu? Já říkám, Rudu, no. Kdy? Říkám, no to je jedno, zítra. A on ho přived. Ten byl nasraný. Hrušínský, to je tady ostatně vidět. A takže jsem s tímhle tím pánem strávil ovšem další dva roky s Hrušínským. Kemmer se mi povedl z paměti. Na toho jsem dělal. Jako na ukázku, abych se předvedl, co umím, jako panu Hrušínskému. Ten akorát měl krásnou větu, kterou kdysi Brodsky někde publikoval, že on mi seděl modelem dlouho a pak už jsem ho nechtěl ani, protože ta jeho životní skepse byla nakažlivá a nesvědčila ve prospěch práce. Takže jsem pana mistra teda Hrušínského na ty židli takhle, jak byl opřený, a já ho povotočil, jak to v té sochařině je, že se ty modely musí točit. Tak já jsem ho povotočil a neměl jsem zabalenýho toho Kemmera. A otočil se a on na něj takhle koukal, jak seděl vedle a najednou říká. A Pepa vám neseděl ani minutu? To jsem jim řekl, že jo.
A já říkám, neseděl, mistře. Zas byla pauza a on říká. A je tam i se střevama a já tu sedím jako blbec. Jsem se vrátil z Francie, nabitej jak jítrnice a byl bych dělal úplně všechno. A přišel za mnou ředitel baletu Ústecký opery. Jméno bohužel jsem zapomněl, ale určitě by povědomí někde je. A ten mě řekl, že by chtěli u nově rekonstruované budovy secest takový jugendstylový budovy v Ústí, to asi znáte, Smetanu. No já jsem si to prohlíd, říkám, Smetana, profání osoba, která se podařila tomu Zdeňkovi Nejedlému naprosto odrovnat po té stránce zájmu veřejnosti, jako se to stalo Boženě Němcovi. Ostatně Fučíka zdevalvovali absolutně. Toho dokonce mám pocit, že je nepřítelem tohohle národa. Jakkoliv popravený. To, jak si se rozlišují, hrdinové se rozlišují podle sympatie jakýchsi podlidí. U Bohu. No tak, ale já jsem tomu nepodlehl, protože Šturzův Smetana, Myslbek Smetana, jejich asi 5-6 Španělů Smetana. To jsou všechno. Já jsem to nominoval tak, že vlastně jsem se stoupnul pod ten vojenský metr Smetanové. Kdo, jak, co. Ten Šturzův, suverénně v Litomyšli nejdokonalejší. Ten je už trošku spíš art deco, ale je to především ten labilní, vlnivý muzikant, tragická osoba. No a teď co s tím, když takhle, pak jsou ty portréty víceméně takový ty pomníkářky. No a já jsem byl ješitnej mladík, více, ve 30 letech to tak bývá, a ten Smetana pro mě byl teda tím průbířským kamenem. Já jsem to tak bral, že na tom budu měřen a změřen. Tenkrát. A tak musíš ukázat, co si jim chtěl říct. Já totiž to poslání sochařství vidím, že se někomu něco chce říct. A ne jenom udělat kotrmelec pospátku. Svá řeč pro mě je klíčovou plastikou mý práci. Za prvé tedy, že jsem se odhodlal v době, kdy byla takováhle tématika už absolutně demodé, kdy jaksi kulturní veřejnost, ten takzvaný socialistický realismus vyhnala z baráku a všichni se snažili vyrovnat se světovými trendy. Abstraktní a všechny možný. Proč ne? Já ovšem jsem v tom viděl jednu věc, jakousi pomstu, že se práce dá až na to druhé místo a domnívám se, protože moje státnice byla horník, taky jsem si ho odfáral celý rok. Já jsem na plutu fáral, já jsem, mám spoustu škyt. Ostatně myslím, že i tady bude nějaká v těch drobnej škickách. Ale moje chotice hodná Květuška mě zařídila v dobré vůli
účast, respektive byl jsem jako všichni tehdejší členové svazu vyzván k účasti mladých na bienále v Paříži. No a já jsem přišel a ona mě s širokým úsměvem říká, tak jsem tě přihlásila s tím svářečem. Já pa, Ježíšmarja, Květuško, to bude v ostudy. Ani náhodou to nechci tam dávat a tak dále. No tak ona dřív neplečela, tak jsme to nějak dali dohromady, že proč bych se nezúčastnil tedy, když už to takhle je. Ale muselo se to nejdřív odlejt. No, odjelo to, asi to tam bylo nějak v létě, z podzima byla ta porota a najednou jsem dostal telegram. Pan Hanzík a něco francouzsky a pod tím byl Raymond Koniak, sekretér generál, to byl od ministra kultury Malerov přítel, který to bienále řídil přes Rothschildy a tak dále. To byla obrovská akce tenkrát. No a pak jsem neuměl francouzsky a poblíž jsem jinýho neměl, tak v Mánesu se dával pan doktor Bíšo. To byl prezident AJAPu, Association Artist International, tak nějak. Tak jsem za ním šel, to mi Pepíček Lhota řekl, abych tam šel. A tak já jsem mu to říkal a on kouká a říká, človíčku, když vy jste dostal hlavní cenu. Já povídám, jak to, já myslím, že se to rozbilo nebo ztratilo, že? Ne, máte tady psáno, že vám gratuluje Raymond Koniat, sekretér generál, to byla ta věta. No a byl jsem za vodou. No, samozřejmě všechno pozoruju trošku ambivalentním způsobem. Ke všemu se tedy hlásím jako autorsky i především, že jsem nic nemusel dělat jinýho. Jako vejmluvy, že za režimu jsem musel, nemusel. Nikdo nemusel nic dělat, ale dělali, no tak když viděli užitečnost toho, to není můj problém. Tady je několik exponátů výjimečných, který, abych tak řekl, měli ohlas veřejnosti velmi značný. To už jsme si něco povídali, ale to podstatné je, že například ta kašna tamhle z Ostravy je z roku 57. Vyhrál jsem tam soutěž mezi Ostravákama. To byl dost kuriózní skok. Nějak jsem se zalíbil něčemu, nevím. Ale byl to asi Fragner, kdo, komu se to líbilo, kterýho jsem taky neznal. Ale jak to mám ty figurky různě proložený těma regálkama, tak vidím, že jsem se vlastně dopustil jakéhosi vývoje, zcela plynulýho, až do dnes. Myslím si, že to je pro každého, když je to v takovémhle, jinak já ty věci samozřejmě měl v ateliéru celou dobu, a určitě každodenní pohled je každodenní nudný pohled, samozřejmě, který sem tam někdo přijde a pochválí, ale teprve na takovéhle výstavě se dělá, řekněme, takový účet. A to já jsem udělal docela
rafinovaným způsobem, že jsem sem dal ty sádry, terakoty a všechno. No a teď sedím. Myslím si, že jsem toho už nakecal dost.